Takže já vás zdravím na kanálu Backpack Best. Co tady máme nového? No, tohle je návrh pro server. Myslím, že se to může hodit. I jenom takhle single playeru, když si s někým třeba zahrajete. Ale můžete napsat do komentářů, jestli tohleto je lepší než barevné jmenovky, které jsem dělal. Můžete to napsat. Samozřejmě můžete dát i like, koment, odběr, pokud jste nedali. A taky můžete dát dislike, pokud se vám to video nelíbilo. Takže co tady máme? Server zprávy. Koukneme se dovnitř. Vidíme. Hráči online. Soutěže začínají za 5 minut. Tady jste jenom mohli zatím vidět, jak to je tady. Samozřejmě, když dát do toho, že jste jednoduchý, tak jsem tady něco malého postavil. Není to zrovna nejnáročnější. A to vlastně všechno se skrývá tady. Tady je vlastně item hopper z dispenzoru. Já to tady zmáčknu. Tady to vlastně spadne do item hopperu, z kterého to pak spadne sem. Vlastně měli byste to ale dávat takhle do dvou, aby spadly obě dvě zprávy naraz. Samozřejmě já to nemám tak vymakaný, můžete si tam klidně udělat složitější mechanismus. To je už na vás. Já v dalších dílech asi udělám taky složitější mechanismus a ten vám pak předvedu. No tohle to myslím, že z dnešního dílu bude vše. Já doufám, že to bylo aspoň nějaké pěkné. Že jste to možná nevěděli, jak jsem říkal v prvním díle, že budu natáčet věci, co jste nevěděli, tak tohle jste, možná, že to umíte sami, ale sami byste to určitě dokázali udělat. Já to nebudu dávat k stažení, protože je to velmi jednoduché si udělat. No a tak z tohohle dílu to rozhodně bude všechno. Já se s vámi loučím a čau.